Takže ahoj lidi, dneska vás zdravím u mého videa. Dneska si řekneme, proč tak často poslední dobou nenatáčím. Takže je to hlavně z důvodu toho, že teď tak už, jelikož teď mám školu, mám odpoledku a už jsem šesták. No a jako míváme teď hodně domácích úkolů a jako hlavně teď se nejvíc toho týká ta škola, protože máme fakt jako hodně věcí, musíme teď hodně poslední dobou jako dodělávat a jak máme 7 hodin, jakoby, jak máme tu odpoledku, tak jakoby končíme ve 2, což mám pondělí a úterý. V úterý by jsem vlastně neměla mít, ale jelikož mám kroužek, tak mám do 2. No a jinak se to taky týká toho, že vlastně nemívám moc náladu. Hodněkrát jako chodím pro bráchu do školy, že jo? No. By the way, on je tady, kdybyste se ptali. Pozdrav, Zako. Pozdrav, řekni čau lidi. Čau lidi. No. No. Takže tak. No a každopádně někdy rozhodně zase udělám nějaký stream, když budu mít čas. A no, zatím se mějte hezky a když tak mi napište na tady to video, jestli jako vyberte, jestli by se měla natáčet nebo ne. A každopádně, jestli jste dokoukali semka, tak napište čas, v kolik se na to díváte. Jo a já vám ten čas tady taky dávám, v kolik to video právě vydávám.